Moje jméno je Filip a vítám vás u dalšího dílu podcastu Příliš nebezpečné finance. Pozvání dnes přijal Špilmachr v oblasti nemovitostí. To osobou není nikdo jiný než Kuba Fránc. Ahoj. Ahoj, Filipe, ahoj, kluci. Ano, jsou tady i kluci a těmi jsou. Ahoj, Marek Kubis a ahoj, Tomáš Kovář. Kubo, dneska bychom se měli bavit právě o rekonstrukcích a chtěl bych se tě zeptat, kdy je ten pravý čas, kdy oni začít uvažovat o rekonstrukci seho hnízdečka no, o rekonstrukci jako takové. Víš co, je to za mě samozřejmě dobrá otázka, ale záleží na situaci. Záleží na situaci, v jaké je dotyčný člověk. A to už z pohledu zdali v nemovitosti bydlí a chce ji začít rekonstruovat, anebo tu nemovitost hodlá koupit a Chtěl by si ji přizpůsobit podle sebe, udělat prostě podle svých požadavků. A nebo je v situaci, kterou taky řešíme velmi často, a máme klienty, kterým rekonstruujeme buď to za a na klíč, to znamená jako koncovým, koncovým klientům, a nebo kdy si ty byty rekonstruujeme a zpracováváme čistě podle nějakých vlastních usudků, designů. Vizualizaci a podobně, a ten byt následně nasled, prodáváme třeba investičně. Je tam vícero kategorii, pokud se bavíme o, o koncovém klientu. Předpokládám, že dneska je spíš ta řeč a ta cílovka tato tak je to víceméně o situaci, opravdu. O financích, o možnostech a O časově, časových představách, horizontu a, a víceméně rozsahu té, mm. té rekonstrukci. O tak to pojďme jako asi rozdělit na fyzické osoby, jako které v tom bytě tom bydlí byt, nebo chtějí a potom na investiční byty, protože ty rekonstrukce budou asi padat jako jinak, nebo byty, které chci buď prodat nebo pronajmout. Mm -hmm. Mě by zajímalo spíš. Protože to byly základní dva přístupy k té rekonstrukci. Buď to udělat jako kompletně, to znamená vybourám, co můžu, prostě udělám podlahy, zdi, podhledy, všechno, v podstatě krom oken. Mm -hmm. A nebo, ale většinou to je jako nakladné, takže málo do to utáhne cash, musím si třeba vzít nějaký úvěr. A nebo udělám ten druhý způsob, a to je, půjdu postupně, takovéto pokoj po pokoji, budu to dělat jako sám, nebo jako dodavatelsky, nebo si dělat na klíč a budu to financovat ideálně prostě jako cash. Co je podle tebe lepší způsob? Jednoznačně první varianta udělat to, udělat to jak se říká, jednou, prostě jednou a jednou, a pořádně. A, e, samozřejmě řešili jsme, setkáváme se s oběma případy a častokrát na to upozorňujeme dotyčnou osobu, že opravdu to obnáší to, že budou mít doma nepořádek, Není úplně dobré dělat místnost po místnosti na etapy a podobně. Samozřejmě je to vždycky, nebo na 99,9% je to o, o financích a o tom, v jaké finanční situaci a jaké možnosti ten, ten člověk, ten klient má. Ale pokud za sebe můžu doporučit i tak, jak to vydám a, a jak se s tím setkáváme, tak prostě... Ideální situace je, když člověk kupuje původní stav a ještě předtím při té koupi řeší celkovou rekonstrukci a do toho bytu se stěhuje jako do kompletně nového, nebo v, v druhém případě už ho kupuje kompletně nový po rekonstrukci. Tomu odpada úplně všechno, ale samozřejmě zase nevidí do té, do té kvality, do toho zpracování a nemá ho velmi často podle svých představ. Ta úplně nejideálnější situace za mě je, když opravdu koupí původní stav a může si začít rekonstruovat a má kde bydlet. Má ty peníze platit, dejme tomu, po nějakou dobu dvojí bydlení a pak se úplně s klidem, bez nějakých velkých tlaků, může nastěhovat do, do toho nového vysněného bydlení. Pokud už, ten, pokud už ten byt vlastní a má a rozhodne se ho celý prostě zrekonstruovat, tak samozřejmě vítáme spíše tu možnost, pokud má, jako je to teď momentálně ve dvou, ve třech případech, které probíhají na pozadí a řešíme tu rekonstrukci, tak má, dejme tomu, na dva, na měsíce, kam se vystěhovat, přestěhovat, dělá se to celé najednou od podlahy a je to pro všechny snaží, jak pro nás, kteří to tvoříme od A do Z, tak hlavně pro toho člověka, který není zatížený po dobu žití, ono to spíš je nežití, tím průběhem té stavby. Samozřejmě ne každý to si může dovolit nebo má ty možnosti a řešíme i tu třetí skupinu. Teď zrovna tady jenom probíhá jedna jedna rekonstrukce jenom dílčí a to v podstatě chodba a kuchyň, jakoby příprava kuchyně, ale člověk si asi úplně v úvodu neuvědomí, co všechno s tím souvisí, když chce jenom kuchyň, ale prostě nesedí odpady, nesedí elektro, je to zastaralé, není to přizpůsobené na tady tohle, takže všechno se už dělá, tahá se nová lekce dělají se nové podhledy, všechno s tím souvisí. A v tomto případě bohužel chudák paní s manželem žijí po dobu, tomu, třech týdnů v rozbombardovaném bytě. Byť jsme všechno probrali, tak, tak jsou v té situaci, kdy se jim jako nežije dobře, je tam práh. Snažíme se jim to udělat co nejrychleji a jak možná nejlépe umíme, ale Prostě některé technologické postupy úplně neurychlíme a než je se tam dobře, překračují materiál, překračují nepořádek, vybourané stěny a tak dále nějakou dobu. Určitě je to stoprocentně nekomfortní pro ty lidi. Takže za mě, za mě varianta určitě celková rekonstrukce, když mohu udělat to komplet a ideálně tam nebydlet. No za mě ten problém, když děláš tu postupnou rekonstrukci místnost po místnosti, tak jako nikdy nejsi schopný dosáhnout, jako třeba nemůžeš mít podlahu bez Prahu prostě. Jo, protože ty, ne, jako, že ty některé věci ani nejsi schopný udělat, což potom zase může být komplikace, když chceš nějaké jako vymoženosti typu robotický vysavač a tak dále, že ty prostě nejsi schopný v jednu chvíli vyvorat všechny podlahy v lidě. A často ti to pak jako podle mě, ani technologicky jako nenavazuje, no, že Myslím si, že to je taková ta jako nejhorší, nejhorší varianta a často to není o jako penězích, ale je to spíš o takovém tom mindsetu, že než abych si vzal úvěr, který můžu mít jako krátkodobě, tak budu, nevím, dva, tři roky šetřit a pak udělám nový obývák, pak dva, tři roky šetřit, udělám novou ložnici a nakonec zjistím, že prostě byt 4 plus 1 nebo 3 plus 1 jsem rekonstruoval jako 12 let a už vlastně mi to nesedí ani z hlediska nějakého designu, ani z hlediska nějaké jako, dejme tomu technologie, prostě celkově. No, Ono je to úplně přesně, jak říkáš, ale bohužel to vychází z praxe velmi často a je to o tom, že je to hodně o tom myšlení, myšlení lidí, které netvrdím, že je ani dobré, ani špatné, ale přístup k těm penězům a k financování celkově v těch hlavách prostě, a jedna může to být o možnostech že si člověk vědom, že prostě už to je nějaká etapa, kterou nemá šanci jako udělat a, a zafinancovat a je mu, je v určitém stadiu životním a mm -hmm. má věk, že prostě si chce dopřát. Ale teď mám posledních, já nevím, přece 15 let, 20 let a chci si udělat prostě tu krásnou kuchyň. A to je moje poslední, co tady budu dělat a mám na to našetřené a je to jedna z dílčích věcí, ale velmi často řešíme, že si nás lidé volají po třech, pěti letech znovu a znovu Začali jsme, dejme tomu, před pěti lety novou koupelnou, novým jádrem. Samozřejmě jsme se v tu danou chvíli také s tím klientem bavili, co to obnáší. Lidé si velmi často vůbec jako řeknou, chci novou koupelnu, no jasně, ale z druhé strany, když je to bytové jádro, je nalepená kuchyňská linka. To se musí celá odsunout, zdemontovat. Když se pak montuje zpátky, nemusí vždycky úplně dobře pasovat, sedět. Buduje se nové jádro místo u makartového, to znamená, má úplně jinou šířit loušťku. Mývá jiný rozměr. Už se upravuje, zasahuje do dalších věcí. Tam jsou obrovské navaznosti. Samozřejmě, když už dělám nové jádro, mám novou koupelnu, udělají se nové rozvody. Bylo by fajn rozvody vody, dejme tomu, a bylo by fajn udělat už na dílčí část jádra a kuchyně třeba novou elektřinu. Velmi často tam lidé mají hliník. Tak už když už děláme tuto obnovu a budou tam snížené stropy a podobně, tak se udělá aspoň jeden, dva okruhy na tady tohleto. Samozřejmě koupí se, já nevím, dveře na toaletu, dveře na, na, do koupelny a je tam k tomu, může se porušit samozřejmě podlaha, tu oni často třeba v chodbě navázanou v kuchyni nechcou zase měnit takže se zakrývají ty věci. Bohužel, i když se zakrýjí, tak je to prostě proces stavby, můžou se poničit, poškodit, ty věci se dějí, byť člověk má pojistku, nebo to je schopný nahradit, tak ale už nejsou ty šarže, už nesežené tu samou podlahu, kterou tam mají oni už 10 let a podobně. A ten hlavní problém je, že třeba teď, když jsme se vrátili po pěti letech k paní, která chtěla pokračovat dál do dalších místností a pokojů, chtěla taky stropy, Natáhnout dal tu elektřinu, tu připravu jsme si udělali, no ale zjišťujeme. V té době samozřejmě nakoupila vinyl do foroty a jako už nemá možnost nikde koupit tu, tu danou šarži, takže je to trošku kočkope za Dalmatin. A úplně jako ta představa přesně jednolité podlahy, hlavně v jednom dekoru a udržet si aspoň, aspoň tu, ten standard se nepovede, nehledně na to, že jádro má nějaké dveře a ten výrobce, dejme tomu, skončil nebo přestal vyrábět i ten dekor těch dveří. Takže zase, prostě mnohokrát, jak když potom řešíme třeba i prodeje a celkový ten servis, tak se velmi často setkáváme, nebo i vy to určitě vidíte, i, i vaši klienti a lidé, co nás poslouchají, vidí tu nemovitost kde je napsané, že je samozřejmě po rekonstrukci, je 15 let po rekonstrukci a ono to bohužel někdy tak vypadá, že ta rekonstrukce probíhala i 15 let a na etapy. A každý pokoj je jiný. celá koupelna, oranžová kuchyň. Kachle jsou 15 let staré, kuchyň je moderná, je 3 roky těsně teď dodělaná, jsou tam nové spotřebiče, ale za mě, já jako, když to vnímám z toho profesního hlediska, možná mi spousta lidí jako zapravdu nedá, a potvrzuje se mi to i, i profesně reálně na těch, na těch prohlídkách, kdy se to spoustě lidem velmi často jako líbí a řeknou, ježiš, to je krásný byt. Za mě, když přijdu do, do 15 let rekonstruovaného bytu, tak ho neberu za jako rekonstruovaný. Za mě 15. už prostě... Mm... 15 let je plně takový ten střední stav, že je ti to částečně líto to rozbouvat. Že tak. se to dá jako důstojně bydlet, není to zničené, není to hnusné, ale je to takové, že vlastně jako je mi to, nechci za tu rekonstrukci už platit, protože už bych to ideálně celé překopal podle sebe, ale furt to stojí víc než původko z roku 1970. Jo, takže je to takový jako plné blbý mezistupeň. Jo. To, je tak jako ideálně možná to dát do nájmu, ale ne úplně... V tom bydlet jako vlastní bydlení. Ne no, jako vlastní bydlení můžeš, pokud ti to je třeba jedno nebo je tak, sněm, ale jo, já to jako vidím, že já jsem koupil byt, který byl úplně jako total prostě hnus, takže tě vůbec nemrzí, tam všechno musíš vyrvat, vymlátit a dát pryč. Jo. Ale kdybych koupil byt, který je z rekonstrukce prostě, nevím, 20 let nebo 15 let, tak je to takové jako, ty no, tak jako a chce se mi teďka platit, já nevím, dvě, tři kila za novou kuchyni, když ta kuchyň je vlastně jako bez vady, jenom je třeba jako stará, nebo se mi by pro lisy na a tak dále. Jo. Nechce se mi to platit, a zase, když to neudělám, tak pak mi to jako nebude úplně na to, je to Je to přesně jak říkáš, a já z pohledu, jak už, ať už jako klienta, který by kupoval, nebo i z toho pohledu jako člověka, který by prodával, umím to asi zhodnotit z obou dvou těch stran, chápu, chápu jako obě strany, ale přijde mi, že dneska při těch cenách, do kterých jsme se v rámci nemovitostí propracovali a dostali, které jsou jako ohromně vysoké, tak uh, už není takový rozdíl mezi tím úplně původkem a, a stavem, no. který prostě lidi považují za zrekonstruovaný. A je tam rozdíl v inzerci, dejme tomu 200-300 tisíc, přičemž uh, to už radši fakt udělám úplně asi od píky podle sebe, ale zase je klientela, kterou si najde i to bydlení před těmi 10-15 lety, všechno má svého kupce a, a prostě někomu je to pochutí a zrovna mu to sedne, ale myslím si, že to portfolio těch lidí je stoprocentně jako menší a užší. Jo. Tak přesně, že jo, my jsme se bavili volami, včera slova s klientkou, která uvažuje si jako prodaj nemovitost, budou kupovat jinou a že jako teďka teda ještě neví, ale že by zrekonstruovala jako částečně některé pokoje, aby to bylo jako atraktivnější Jenomže bohužel, když máš dneska byt za 3 miliony a ty ho narveš jako 300 tisíc, tak nebude stát 3 300, že jo? bude stát 300, 350, prostě možná, jo, a ještě musíš trefit člověka, kterému se líbí prostě tahle podlaha, tyhle ty zdi, tenhle ten nábytek, jo. Já mám tak těch případů a příběhů je hromady a až, asi vyšší desítky, ale prostě staly se ty situace, kamarád koupili, koupili s kamarádem byt na rekonstrukci, na prodej, Hádali se o to, co všechno udělají, nakonec to udělali, nejvíc si dali založit na koupelně, vrazili do ní 90 tisíc, je to nějakou dobu dozadu, mm -hmm. ale ten příběh je jako pořád aktuální a přišel člověk, ten byt koupil a říká, no ty kachle se mi vůbec nelíbí, se sekal, to udělal sínově, oni vyhaj... vůbec to nemuseli mít udělané. Jo. Prostě bohužel je to přesně jenom ukázka toho, jak ten trh je rozmanitý Každý má úplně jiné požadavky, mu se zrovna zalibil místo nebo být, nebo mu dávala smysl investice, že to tuším byl nějaký menší byt, a, ale vůbec se mu nelíbilo prostě, jak to udělali oni vyhodili 90 tisíc, ztratili další měsíc na práci a tak dále a on si ještě, myslím si, tehdy řekl o slevu a ještě vlastně to celé sklepal, jo? ty kachle a udělal celou koupelku v podstatě nově, jo? takže to potom mrzí. Jo? Je to kvalitně pěkně udělané, ale nelíbil se mu dekor. Nevždycky se člověk samozřejmě zavděčí všem, dělá podle nějakého svého usudku a ne každý má, ne každý má úplně vkus, který je, který je líbivý pro širubu. aspoň širší procento té populace. Jo. Což v podstatě souvisí i možná s nějakým dalším uh, okruhem, který s těma rekonstrukcemi za mě jako velmi úzce souvisí a je podstatný, a to jsou projekty, vizualizace a nějaké, nějaké představy o dekorech, rozestavení a dispozičním řešení bytu, se kterým byť jsou to, to ve směs 80-90% panelové domy, můžou to být cihlové domy, ale ve směs všechno ze 70. Ze 70 let, plus minus, bavíme se okolo, a má to, má to pořád dokola tři, čtyři, ty samé dispozice. Ale samozřejmě stojí to čím dál tím víc peněz, i ty panelové byty, o novostavbách asi úplně není třeba mluvit. A snažíme se, jak my, tak samozřejmě všichni, co do toho trošičku vidí a zapojují se, tak vymýšlet inovace a, a, a pěkné věci, spočívající i v nějaké výměně rozložení, dispozičním novém řešení, přidání šaten a podobně. Jo, takže i to, jsou, i to jsou věci, nad kterými se v dnešní době určitě rádi zamýšlíme. Šatna jsem zjistil, že je hodně určující parametr při koupi bytů, když v tom jako je žena. Mě jsou no, několik tím, klientů, kteří fakt jako... Šatna, a je jako botní já, já jas, mám dost bod, místo jako, na srkově, boty, no? ale místo na boty je takový jako praktická věc, ale prostě měl jsem klienty, vybírali dům, mají teď jako byt, prostě s šatnou a fakt dům byl super, všechno tam sedělo, ale jenom šatna nebyla prostě, takže ne. Mě by zajímalo, prosím tě, jestli nějaká vhodná, nebo jestli nějaké vhodné roční období, kdy je rekonstruovat, jestli je lepší rekonstruovat spíš na podzim nebo k zimě, anebo jako prostě to fakt napalit na přelomu jara leta. No, to ti, to ti můžu říct naprosto přesně. Z vlastní zkušenosti. Optimální, když jsem vynášel ty kyble, ty kyble s tím šerkem, s tím popelem v té zimě přes ten sníh z toho bytu, bylo fakt jako úplně super. V totální zimě. Víš co? A nechci dělat kompletku prostě, jo, a mám kde bydlet, jo, ten případ je takový. Tak jestli spíš poptat tu firmu na zimu? Super, že jsi to, že to asi jako zužil, protože když bych se na, tom, na to zaměřil jako obecně, tak bych ti řekl, že asi není, mm -hmm. protože je to strašně individuální, Necmen. dejme tomu, člověk se chce vystěhovat, když jsme ten případ, no tak to chtěli dělat v létě, že můžou nejvíc času trávit někde venku, byli někde v pronajmu v malém bytě a chtěli prostě 90% dne být radši pryč, utéct, mm -hmm. chodili do toho bytu na ty 2-3 měsíce jenom přespat. Když to zase otočím a někdo fakt jako má, protože dneska je obrovský problém za mě, Najít vhodného realizátora firmu, nějakého dodavatele těch prací, ať už dílčích, anebo celkových, jo, na klíč. A když se na to podívám zase z té opačné stránky, tak spousta lidí, kteří dělají hodně třeba venky, dělají stavební práce, dělají nalešení na fasádách a podobně, tak zase, dejme tomu, mohou na tom být lépe časově a může je zajímat nějaká celková rekonstrukce bytu víc přesto zimní období, protože se schovají, jsou v teple. A takhle je to zase pro ně fajn. Jo? Takže je otázka, všechno je to strašně individuální o té situaci toho dotyčného klienta, se kterým je potřeba to, to řešit. Takže dalo by se možná jako hodně zjednodušeně říct, že v zimě můžou, máš větší pravděpodobnost lepšího toho pracovníka jako nebo lepší tu firmu, která ti to bude realizovat? Lepší je strašně z říct. Lepší to je, to je dneska, dneska obrovské. prosinci, jedině prostě no, jako. No začínat 24 uh, bouraním jádra. Jsou <laughs> se jako Ale, ale, uh, ale uh, za mě určitě je více firem nebo těch realizačních uh, firm, firem uh, možná i rádo, v té zimě, že se má kam schovat, když potom mají i nějaké venkovní práce právě přes tu sezonu. Nicméně neznamená to, že to máš začít řešit v zimě. Mm. Jo, čímž v podstatě asi se dostáváme potom k tématu, kdy jak začít, co, co, kdy začít chystat a podobně, ale jako určitě s obrovským předstihem. To znamená to hezké léto, využít jako minimálně, to je si myslím někdy jako hodně už za 5-12 začít řešit to, abys vůbec někde v zimě začal. Mm. No jako logicky, ať je to kompletka nebo je to malá rekonstrukce jenom třeba mi koupelny, tak prostě v té zimě ti řemeslníci mají té práce méně. To je jako fakt. Neděláš venky, nedělají se jako, jo, takže rozhodně je to lepší naplánovat na zimu. Myslím si, že někteří ti dílčí za to jsou spíš, neže méně práce, ale jsou vděční za to, že prostě jsou vevnitř Myslím. a, a najdou si tu práci jakoby rádi. A možná i pokud to jsou takový nějaký, nějaký drobní jednotlivci, jeden, dva kusy, tak uh, mohou být i levnější. Jasně. A nebo minimálně můžou mít čas, jo? protože zase jako dobrý řemeslník ten čas Jedno nemá. Jedno s souvisí. Díky A jak tomu může být levnější, protože má i čas. Jak si říkal, uh, jako to s předstihem, protože já si myslím, že každý rád slyší, potřebuju to rychle. Rychle znamená, že zaplatíš jako, mnoha, jako mnohem více, než to než... Tak ne, není to. to, čas? Není to tam, i, já, z vlastní zkušeností uh, to není o tom, že zaplatíš více. To prostě, to prostě nejde. Já nemůžu někomu slíbit, když mám tu práci rozplánovanou. A no, já, znam já si čtyři, takové, no, do když dáš dost peněz, tak to mi věc jako i Je to upřednostní, pát, no, a... tak to. No, je nebo, to v nebo, to rozloží, jo, ale prostě obecně, když se něco rychle, tak je to vždycky dražší, než když na to máš čas, musíš si srovnat dodavatele, udělat si nějaké jako výběrko. Udě, uděláš š... firmu, uděláš, uděláš méně, méně, chyb, si myslím. Uděláš méně chyb. I tu firmu si třeba vybrat, že ho nechat si dát nějakou jako referenci a tak dále, protože. Mm -hmm. To, co znám, tady v mezičase ukazoval za kouzla, a fotky, tak si myslím, že tam asi výběrkou úplně neproběhlo. No a nebo jo, ale tak... U Byli Byly self-reference. No. Ale to je prostě dnešní doba, ať to jsou, ať to jsou uh, i různé Instagramové profily, dělník a, a podobně, tak tam to člověk vidí, baví se tím a někdy je to jako pláči, hodně pláči. Já si myslím, že spoustu lidí to v finále dovedlo k pláči a možná i k bankrotu. Jako ono, ono to je vtipné, jak to nejsi ty, nebo tvoje rodina, nebo tvoji jako nejbližší. Tak. Je, se jako a nechodí to daleko úplně. Jako. No, tady, tady, ty případy... Chodí pešek okolo, takže. <laughs> no <laughs> a jak tedy na výběr dodavatele? No, napište Kubovi a... Já, vždy, vždy, Krom toho, že no, to, nejde, to už ne, to už ne. No my bychom samozřejmě byli rádi, ale ani, ani my nejsme na Za správnou cenu se všechno vecpe. to už není kam cpat. Uh, no, tak samozřejmě, ať už to je jakýkoliv obchod, tak i ta rekonstrukce si myslím, že velmi velká většina lidí dá na doporučení. Ať už dejme tomu, Mají nějakou, mají nějakou zkušenost s někým, kdo pro ně dělal, pro rodinu dělal, někde v okolí, kamarád a proběhlo to, dopadlo to dobře, tak jako, samozřejmě není to zákon, že to musí dopadnout dobře i u mě, ale je to alespoň nějaká, jakoby, drobná velička, nějaká jako záruka toho, že by to mohlo pravděpodobně být, být fajn i u mě. Mhm. Uh, po případě samozřejmě dneska je, uh, velké portfolio plné internetu, Uh, Referencí, které samozřejmě druhak nemusí být vždycky pravdivé nebo opravněné, třeba i ty negativní, protože spousta lidí si dneska zejména radost stěžuje a, a vymýšlí konspirace, které třeba takhle absolutně nejsou a je to vytržené a nikdo z těch dotyčných v té situaci nebyl. A děje se to úplně ve všech sférách, že ti lidé uh, mají nějakou svoji představu. A jsme v Česku, každý umí úplně všechno, takže nejlepší je, když. Uh, ten dotyčný stojí za zády, zažili jsme situaci, že nás třeba paní hlídala se psem v chodbě. a když ten pes ti funí jako na záda, na tak, se, tak, se, celkem blbě jako montují skříně nebo jako, dáváš něco do váhy, protože nemáš úplně dobrý pocit. Ale třeba dotyčný člověk měl prostě problém a pocit, že ho třeba někdo okrade. Tou montáži v skříně. Tou montáži v skříně. Ale jsou, jsou, různé příběhy a byli bychom tu asi hodiny Příti a hodiny a hodiny. Šroubky navíc A víc prostě na cihlu. Takže mám vybranou, udělal jsem si výběrko, mám vybranou dodavatele. Hmm. A co dál? Mám to nechat na ně, mám si platit stavební dozor, nebo někdo mi to bude kontrolovat, on bude koukat pod ruce i sepsem prostě, jo, na vodítku, nebo já. A, a, zase, jako to oblíbené, podle situace, podle rozsahu. Jo, na začátku jsme nakousli, že pro někoho je rekonstrukce, že vymění interiérové dveře. Hmm. A Bavíme se o kompletkách. Ano, jako, o jo? Jo. velkých čelcích. Prostě, kuchyň, kuchy, koupelná, třeba Tak ty asi... technické věci, že jo? Tak jako na tom, když mi právě dělá nový zmáže a vymaluje v ní, vynil na zemi, tak tam úplně asi nepotřebuji technický dozor. Ale koupelná kuchyň, tech, rozvody a tak dále. Ten, ten technický dozor za mě jako nebývá u bytu konkrétně uh, standardem. Jo? Technický dozor velmi často bývá investor, majitel. Což je hodně špatně někdy. Jo? Protože zase vracíme se k tomu, že já jsem myslel, <laughs> kolega v práci mi říkal, a má to takhle. A mam... Že to takhle dělá už 30 a tak je... let, a tak je to lepší. A u mamky nebo u babičky to dělali, a oni to mají takhle. Jo? Takže to potom, jako zase, všechno beru, všechno chápu, zažíváme to dnes a denně, ale stokrát nic umořilo, volá, a pak to bolí, prostě, jo? A, a člověk. To někdy už už to přeteče. Nicméně jako znovu se vrátím k tomu, že je třeba se věnovat individuálně čistě a jenom tomu jednomu klientovi, byť těch projektů je rozjetých 5, 6, 10, tak ten klient na to má právo. Jo, má právo se ptát, má právo to řešit, do toho vstupovat. Proto i pro nás jako pro dodavatele bývá ve směs nejsložitější dodávat na klíč celkovou rekonstrukci. Je tam několik důvodů, vysvětlím, velmi špatně se to cení. Že dopředu ten klient absolutně nezná rozsah, neví vlastně, co by chtěl, nebo nechci zase být jako, že každý, ale je to velmi časté. to znamená, já bych začal, pokud teda už jsem si vybral finálního dodavatele, ve smyslu ten klient si udělá nějaký průzkum, udělá si nějaké schůzky, kdo je mu nejsympatičtější, nebo na něj působí, ve to tak bývá, nebo na něj dobře zapůsobí, navrhne mu nějaké možnosti, má vůbec čas se mu věnovat a dělat tu rekonstrukci v nějakém horizontu, který je pro toho klienta přijatelný, tak si vybere jednoho z nich i na základě nějakých třeba i těch referencí. A v našem případě my začínáme tím, že je ideální se bavit o rozsahu, o materiálech, s tím souvisí samozřejmě dispoziční řešení, a ruku v ruce, vizualizace a projekt. I když si ten člověk rozhodne, v podstatě je šikovný, má nějaký, nějaký velký byt a rozhodne si to dělat sám, tak úplně to prvotní, nad čím se musí zamyslet, je projekt. A není to jako proto, že se nám díky tomu lépe dělá nebo lépe pracuje, ale já něco myslím, klient něco myslí nebo on si něco myslí a někdo si další něco myslí, Maček, si něco myslí a ta představa v těch hlavách je velmi lichá u všech a já si myslím, že toto je zelená a ty si myslíš, že to je žluta a jako reálný, reálný příklad toho, jak se potom na tom pracovišti ti lidé chápou a nechápou a pak je tam konečný produkt, respektive téměř koncový hráč dělník který klíčový hráč? Klíčový hráč, jo. <laughs> ale, ale, a ale, ale, uh, takže je tam spousty prvků, na které jako člověk se musí zaměřit, a který každý podle mě vnímá úplně jinak. Takže uh, ten projekt i vizualizace pomáhá všem. Uh, když se podívám úplně na to samotné finále, tak když já to, na čem se dohodnu s klientem, předložím realizátorovi finálnímu, který tam prostě denně je a, a staví, tak i když mě nechápe, tak má předlohu, má nějaký podklad. Je to obrovská výhoda. Nehledě na to, že bez projektu, když se do toho pustím sám, tak se nehnu za mě v 90% na společenství vlastníků, na bytových družstvech a budou to poměrně vyžadovat. Co bereš jako projekt a totálně celou projektu v kod projektanta, nebo? Když se bavím o celkové rekonstrukci, to znamená podlahy, nová koupelna, jádro, kuchyň, elektřina, no. dveře a tak dále, tak mám tady dneska v Ostravě, dejme tomu, budeme konkrétní, tři velká, čtyři velká bytová družstva. SBD Hlubina, SBD Vítkovice. Nová Huď, SBD Vítkovice a poduba. V podstatě bez výjimky, samozřejmě jsou tam určité rozdíly, bez výjimky všechna ta družstva mají své bytové techniky a je to bohužel zase věc z bývalého režimu a požadují. Ale je to, je to svým způsobem je to logické. Proč? Nebudu asi do toho zbytečně zavředávat, ale než začnete rekonstrukci, ať už s firmou, ať už jako individualita, tak prostě po mně ta družstva budou vyžadovat projekt. Vyžadují, i když budu dělat jenom bytové jádro. Jo, když si budu dělat jenom koupelnu, tak chtějí staticky zpracované posudky na stavbu nové koupelny, nového bytového jádra, včetně toalety. Samozřejmě jsou tam dílčí rozdíly, ať už NHčko, Vítkovice, jsou tam drobné niance. Některé ta, některá ta družstva chtějí demontovatelnou třeba toaletu, kvůli vyměny stupaček, mají to prostě v požadavcích a tak dále. E, jsme v jaké jsme zemi, e, známe své lidi, ještě se nám nestalo téměř nikdy, že by nás někdo neudal. E, naprosto jako běžný standard, to znamená já, když zase se vrátím k nám, tak nestartuju nikdy žádnou rekonstrukci bez toho, aniž bych neměl hotovou dokumentaci a neměl na družstvě nebo kdekoliv v společenství vlastníků, předsedy a podobně schválenou projektovku a povolenou rekonstrukci. No ale jako ty tu projektovku v podstatě nemusíš dělat dopředu, nebo dopředu, jako řekneš družstvu, co chceš udělat a oni ti většinou řeknou, co k tomu potřebují oni. A jako neplatí zbytečné věci. Protože my třeba po mně chtěli, naprosto podle mě stupidně, ale chtěli podle statický vypočet na uh, podlah. ačkoliv tam toho popilku uh, popílku z elektrárny podle mě bylo víc tu, než tam šlo jako anhydridu, tak prostě chtěli jako vypočet, jo, že to unese. Mm -hmm ty si, ty jsi zmínil sebe, ty jsi u jako takové zase drobné dílčí anomalie, kdy to je družstvo jednoho nebo dvou vchodů, je to dejme Já tomu... Ne, víc, to je, jako, teď, už to rozpadá, to je lidové bytové družstvo, tam je možná je. 200 bytů. Nezvící. No jasně, ale nejsou to družstva o tisícovkách ne, ne, není to to velká, no. což, uh, což, je lepší podle mě. U, u těch, malých družstev je to, řekl bych úplně diametrálně jiné, protože tam víceméně zaklepeš na předsedu, zeptáš se, co a jak a buď je lidský, mají nějaké, mají nějaké stanovy, které dodržují a řekne ti, co chtějí. Nebo ti řekne, je to v pohodě, doložte nám projekt a já si prostě napíšu mailem, co máte dodržet, nemáte a můžete začít, hoďte oznamenku na, na, na dveře, na výtah a vyřešeno. No uh... nepozor, jako jsem... to jsem udělal já jediný. I jako já vám musím říct, já jsem takový Omluvil kon... jsem se. Takový, takový, koncert, to já jsem nedělal. Ale já jsem měl takový koncert, mám hodné sousedy, že když jsme dražkovali elektřinu v pátek 7 večer, tak to nikdo neřešil. Ale uh... já když jsem po bytovém technikovi tehdy chtěl uh, jako nějaké plány toho domu, tak mi řekl, že je nemá ale že má plány od toho domu, co je naproti přes park, že to bude podobné asi. Takže jako, takže jako, je pravda, že ti po mě nemohli chtít v podstatě vůbec nic. Jo. Ale chci říct, že uh, samozřejmě, kdyby mě chtěl někdo natáhnout tady další firma, a chtěl vypravit, co všechno toho projektu potřebuju, tak je spíš lepší to konzultovat s tím SV nebo s tím družstvem, abych neplatil prostě uh, statický, že... vypočet výpočet na nenosnou příčku. Jako které z kantky udělané. Určitě, určitě ne. Ty jsi zmínil to dražkování, tak si zase v cihle úplně jiné dražkování do panelu, než, než Tady do cihle. Jsi... No, jasně, tam už jsi kdy, ta kdy, to ví, ty jsi nahoře a v, v přizemí to všichni vědí. Ale, <laughs> ale, ale, furt ale... není 10 večer, že? Tak určitě se chceš bavit. <laughs> jo, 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 určitě. No, tak do toho samozřejmě... <laughs> <laughs> určitě, no. <laughs> Nedop... Tak určitě, no. Ale... Dobré do, to... do toho nedoporučuji úplně jít, ale tak povedlo se ti to bydliš. Ale... <laughs> a nikdo mi neví, pro propíchnu pneumatiky. A, no, je to tak. Ale e, takhle, za mě ta realizační firma, dneska je pořád takový standard, že u těch bytů e, 90% těch firm jako za tebou nepřijde s tím, pojďme začneme projektem. Hmm. Jako téměř nikdo. Začneme tady bouračkama a jedeme, jeden bomby, tady se jedou metry, jedou, jede se na čas a příští měsíc už sem jinde. Ty chceš, nechceš. Nemáš čas nic řešit, neobjednáš dveře, Čekačka 6 týdnů, takže oni už jsou na další akci a montují ti dveře někdy za pochodu, jako v čase, to se samozřejmě stane nebo může, ale prostě je třeba dopředu promyslet spoustu věcí, typu eh, premiovější věci nebývají skladem. Chci něco lepšího, chci lepší dveře, čekám 6 týdnů. Nechci honbach, třeba dejme tomu, jo, úplně nějaký papír. Uh -huh. Chci lepší vinyl, je to třeba 14 dní, 3 týdny. Chci dlažbu, minimálně 2-3 týdny nějaká Itálie nebo něco měsíc. Jo. E, takže to jsou věci, které se musí promyslet hodně dopředu a je dobré začít tím projektem. E, ona, ta družstva, jako svým způsobem mají něco do sebe, že to požadují. Samozřejmě e, u převodu družstevního podílu zaplatím 8, někde 10 tisíc. To, Já to mě, 25. to, mě zkásnou, to po druhé, když to, poprvé, když to kupuju. po druhé... protože jako ze zákona mají nárok na, na čistou nulu, tak mě by jako zajímalo, kdyby se někdo ozval. No, to je úplně samostatné téma, podle mě na další 3 hodinový podcast. Ale. Si dáme jindy. Ale. Uh, druhý poplatek začíná, když přijdeš žada do rekonstrukcí u těch větších družstev. Někde je to tisícovka, někde 500, někde 2000. tisíce. S tím, že samozřejmě ti dají. My, když už to zpracováme roky, já už tam nechodím s tím, že se ptám, co potřebuju, ono mm -hmm. to roky stejné, ale když přijde klient sám, kde si to vyřizovat, tak mu samozřejmě dají takový jako. Někde stránkový, někde třistránkový sešitek nebo papír s tím, co prostě musí dodržet, jaké jsou interní stanovy a co před tou rekonstrukcí všechno musí dodat. Je tam bytový technik, to znamená standardně, pokud tam člověk nemá už nějaké třeba lepší vztahy, čeká 30 dní na schválení nebo na vyjádření k projektové dokumentaci. Takže je obrovská výhoda mít člověka kterého zase už za ty, za ty leta nemáme jednoho, ale, ale více rok, který třeba je schopný připravit a který pro ta družstva už to roky zpracovává. Takže přesně ví, co tam chtějí, které družstvo napsat. Že tam ti chtějí prostě demontovatelnou toaletu, tam ti nechcou zdít, protože je těžké tak počítat statiku na sadrokartonové jádro a jo, podle pater, zase je to strašně individuální, ale mm, řeší se to pro mě už Velmi jednoduše, ale umím si představit, že když je v tom ten klient sám, tak najednou, jako mimo jeho práci, je tady toto velmi časově i, i informačně náročné a, a tu představu nemá. Takže tam ty, ale ty, vrátím se, požadavky dostane, jakmile mu někdo vypracuje tu projektovku, což zase buď si schání po vlastního se nebo přes toho realizátora, přes nás to má vždycky v rámci celkového servisu. Jo, bez toho, Nespouštím žádnou rekonstrukci dneska už v podstatě. Ani nějakou, nějakou extra drobnější. Ani výmalbu Vymalbu, prostě. Výmalbu, výma, výmalbu s Maknem. Jo, Chy, jo, ne, jo. Z... demontovat no jo. I podlahy bychom vyměnili. Jo, vidíme. No ale ne, a... víš co, je problém opravdu ta družstva. Vem si, ve směs jsou tam v 90% pokoje parkety. Hmm. Nahra- chceš-li kvalitnější, je spousta firem, která parkety takhle jako přehodí plovoučkou nebo vinylem. ten výsledek za tři až čtyři týdny začne být vidět a, a skončí e, jako velmi špatně, po nějaké době, když to jsou prostě materiály, které nejsou spevněné pod tím. Takže standard je, jsou potom x různých cest, suché cesty, e, mokré cesty, klasickou betonáží, lehčené betony, nebo liapor a desky skládané, což je ta suší cesta, zase izolant. Ale je třeba vědět dopředu, co budu chtít dělat, v jakém rozsahu, na co psát statiku, na co psát elektroprojekt. Tady to jsou věci, které dopředu mi zaberou minimálně si myslím, se na tom shodnout, sladit, udělat ten projekt, jsou třeba dva, tři týdny. Pak mi to nějakou dobu schvaluje to družstvo. V mém případě e, začneme, mám to schválené za dva, za za dny. Zaplatí se poplatek a můžeme jít. Jo, vyvěsí se vyvěsky a víme. V běžném případě ten ten člověk může čekat opravdu 30 dní jenom na vyjádření. Ono může být ještě doplňte mi tohle. No a najednou mám dalších. Skoro 30 dní. Jo. No, jako já jsem ještě jako takovou úplnou parličku si vybavím. Tak Borec si koupil byt v Průběhu, v Dubaji, jak říká Tomáš. Mm -hmm. A SVJčko mělo tři firmy, které můžou realizovat rekonstrukci v tom vchodě. Hmm. Chytré. To je jako takto, mě zajímalo, to bych jako, asi čekám, že ty firmy vrat, platily vratky poměrně včas, <laughs> do jako představenstva, ale... Mala domů je standard, myslím, 10%, ne? No, jasně, no. Jest. Někdo může mít lepší pak. Máš na výběr Máš a výběr. to už je, to už je výběr. dva, že to bude drahé, jeden levné a jedeme a takhle to točíme. No. A jako u nás... A za může, si to podle mě ani nejde jako právně, že ti musí. Určitě tím. nejde, jako, to je jako svoboda. No. No. Projevu, Co? Svoboda, Co? Projevu a... A... a, ne, to, to, je úplně jako bullshit. No takže jak tě poslouchám, tak vlastně alfa omega je celé to plánování. Pokud nechci, aby se mi to prodlužovalo, aby se mi to podražovalo, tak čím víc já zainvestuju času a energii do té plánovací části, Budu vědět, jaké je dveře, budu vědět, jak to má vypadat, budu vědět, že vím, je, protože přesně jak říkáš, pro někoho uděláme podlahy, znamená hodíme Vinyl nebo Lino na parkety, a pro někoho znamená vytrháme parkety, vyvezeme všechno, co je pod tím, dáme tam polystyren, hydroizolaci a budeme to jako vylívat, jo? No, přesně s tím se setkáš dnes V inzerci těch bytů hromada jsou nové krásné, na oko vypadají super fotky. Přijdeš tam a pod novou povrchovou části podlahy ti vržou parkety, nebo jsou propadla místa a podobně. Jo. A někdo to vydává jako za celkovou nadhernou komplexní nejdražší kvalitní rekonstrukci. Mm. Je, je, těch rozdílů je, je hromada a je to alfa omega podle mě na té, zaměřit se na tu kvalitu, ale když si dáš záležet na tom začátku, Dobře to rozplánuješ. Kdy máš šít, který technik, kdy nastupuje elektro, kdy je se... ono, kdy instaláte... Za mě, a zase budu to vztahovat, asi je nejjednodušší čistě a jenom na sebe. Když to někdo řeší se mnou jako s dodavatelem, tak to má full service a v vozovkách se o to nemusí starat. Je mm -hmm. informovaný, co se bude dít a samozřejmě já za něj si neberu plnou moc, takže jsou i místa, kde ho potřebuju využít, použít a musí si na něco zajít sám, ale je vedený, přesně ví, který jako okamžik, co se řeší a podobně když je hozený do vody sám, tak si to vyšlape, aspoň si to zkusí, není, není, to jako jednou za život špatné a má aspoň představu, že to není úplně tak jako jednoduché. A hlavně že dobře děláme čistě jenom kuchyně, čistě jenom nábytek, tak je to dílčí projekt. A když si člověk jako představí, že když si to udělám sám od A do Z, tak je to pro mě naprosto jednoduché podle sebe. A když tam mám potom toho klienta, který logicky je to jeho životní projekt, já mu mám být jakoby oporou, partnerem v tom procesu, ale on má neustále jejich pět takových souběžně. A každý má neustále ty své požadavky, dotazy, změny, nadstandardní, protože na začátku to nevěděl, logicky. A najednou chce vyměnit v procesu topení. On teď si to věnuje. No ale je topná sezona, děláme to v zimě. Takže jo, a vysvětlujeme si ty věci, proč to nejde, kdy to nejde, kdy to jde, kdy to jde docenuje se. Doobědnávají si věci, některé věci nejdou objednat, ty, co jsme si řekli na začátku, a tak dále. Takže je tam strašně hodně proměných, a hlavně to, co se nakreslí na začátku, tak ta realita je vždycky ve skutečnosti trochu jiná. Doměřují se jinak věci, nesedí nám prostě některé věci. Musíme je uspůsobit, proto je to všechno na míru, je to individuální. A když má člověk jako fakt od začátku dokonce celý ten projekt, je to extrémně náročné, psychicky i prostě pracovně a časově. Takže. Za mě stěžení, byť se to několikrát změní, ale bez vizualizace a bez projektu je klobouk dolů, když to někdo dotáhne a na konci řekne: Tak je to přesně, jak jsem si jako. Jako určitě, určitě minimálně ta, ta vizualizace. Je ta či, jo, ty tam. je super, když právě kolegyní Evu. Uh, Zahrnou lidi při, při, té, při té rekonstrukci právě to, co se mi líbí. Ona tam, dejme tomu, aspoň může pochytit trošku ty jejich jako styly nebo ten vkus, ten design, co se mi líbí, a pak to stylizuje ten návrh ten tady do té podoby. Jako by od čeho se odpíchnout, protože ta zase vyjadřovací schopnost toho, co se mi líbí, je jako super novité, tamto, v tom takovém tom stylu. Jo? A tam to udělejte. No, ale strašně jako složité se dorozumět, pochopit se vzájemně, jako co se komu. je to tak. Takže, Pinterest, na to je to dobrý pomoc. Pinterest spojuje lidi. E, spojuje lidi a, a rozpojuje lidi, ale. některé přesně vlastně Některý vlastně. I, tím, že když jakémukoliv řemeslníkovi řekne, že jsem to udělal na Pinterestu, tak tě zabije. <laughs> co se, co <laughs> protože <laughs> to se tady... Já jsem třeba <laughs> fakt věci, které se jako neproporčí, to ani nemohlo v realitě takhle vypadat prostě, jo? To si jen nakreslil a poslal. Jako dělali jsme pár věcí, kdy si to klient vydupal vyloženě, že prostě nejel vlak a tady tohle se mi na Pinterestu líbí a pak nešla ta skříň otevřít. <laughs> <laughs> jako téměř. Jasne, chám, chám. Jo, to, je to problém, uh, že se snažíš spojit hezké s praktičností. Mm -hmm. A někdy, a do všech míst to není, a ten daný dotyčný má představu, že u něj to musí úplně sednout. No, to tam prostě Větko? jako nesedí a snažíme se jim to vysvětlit, když to nejde ani na potřebí, jestli to udělá, a pak jsou jako z toho špatně a nemáme už z toho tu radost velmi často sociálními. ani ale... jako je právě, že vizualizaci určitě koupel na kuchyň. Ty věci, které jsou jako drahé na změnu, jo? to jestli prostě jako v obyvaku pak něco změním, to už je otázka většinou jako nižší desítek tisíc, ale dělat novou koupel nebo kuchyň, protože zjistím, že se mi vlastně ty obklady takhle nelíbí, protože jsem viděl vole, takový kousek někde jako v obchodě, hmm. tak asi, asi, jako bolí. No. Za mě gro, naprosto gro je kuchyň, a podoba té kuchyně a hlavně její funkčnost. Jo. To děláme hmm. v naprosté v naprostém, v naprostém většině případů a je to velmi důležité na to, jestli ten člověk může být na konci zklamaný z toho, že hm, tak jsem to nemyslel. Ne, takhle je daný prostě projekt, mm -hmm. odsouhlasíš si to, při zaměření může dojít k dílčím změnám, uh, velmi často se mění, jestli otvírám prostě na typu, nebo mám uchytky, uh, nebo to mám uh, s vyklopem, nebo otvíraní dvířek, nebo tam jsou šuplíky a tak dále. Lidé, když to vidí, tak najednou zjistí, aha, tady by mi chyběl šuplík, přidám si ještě tři tady, nebudu tam mít otvírací dveře a police, ale budu mít tady. Tady chybí naopak police. Chci přidělat dvě police tam. A už si ve směs ženy, jo, že mají tu praxi, ta kuchyň, ře, jo. ta kuchyň patří z velké části ve směs ženám, jsou i výjimky. Sexismus naživo. <laughs> a je to tak. Tak třeba to má, to ale... jako vaří, jo, doma, víc, jak teď se to dotklo. Tomáš ale ten co hlavní. Já pamatuju, pamatuju, některé akce, kdy vás dva jsem viděl na jenom v zastěře, takže jako... <laughs> <laughs> ne, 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 tak to, to byla odbočka, tam tou cestou nepůjdem, ale, ale slušilo vám to. Uh, každopádně uh, ta kuchyně gro skříně, taky mají smysl. A uspořádání, dejme tomu, chodba, koupelna, rozvržení právě koupelny jako prostorově. Hmm. Protože ten pohyb koupelně roztáhnout tu koupelnu, to, co děláme jako nejčastěji, člověk se musí zamyslet, kde traví jako dost času. Když přijde domů, po práci je, je tolik a tolik hodin, tak hodně vaří, je v kuchyni, tam potřebuje nějaký prostor a potřebuje to mít systematicky dobře rozvržené pracovní hmm. plochu, ať to má i relativně blízko a podobně. Jo. Koupelka, jako nepotřebuju mít hangár, ale potřebuju se jako utřít ručníkem a nebouchnout se vpravo i vlevo do skřínky nebo do zdí. Jako jo. Mm -hmm. Tak jsou koupelky panelakové, co byly kdysi, se 140 vanou, když je dobře, za mě, Máš tyže, vlastně. bohužel ten byt, jako pokud nezměním tu dispozici nebo nezvětším koupelku, tak jsem s tím bytem téměř jako nic moc neudělal, nebo i kuchyň aspoň jako někde posunout. Je, já si ho udělám nový, v nových barvách, v novém světle, ale prostorově mi to jako... Jenom takový jeden tip, jo, tak stačí tam dát obrovské zrcadlo. Jo, a pak se ti to zvětší dvojnásobně více méně. Víte, mě, jak ty se díky tomu obrovskému zrcadlu ještě lépe zvětší. jako ty zrovna, jako. Já už to mám, ale no, si si ty, ty zase, ale pozor, máš atypické v tom, že tam nemáš pračku, sušičku, že ty to máš hozené v, v té Jo, bokeme, to je vedle, no. Takže ty tam máš jenom tu vanu, umyvadlo, čili se tam jako, jako v pohodě vleze. Tak ale je to 190 na 140, no. Ale si tam pohodě vleze, jako že 160, ty věci máš bokem. To a tu máš bokem, sušičku, pračku máš bokem, takže to... To se, se bavíme o těch prioritách, vrátím se si sice k zrcadlu, nevím, jestli tě to ještě zvětší to zrcadlo. <laughs> to má takhle <takové laughs> hodně části na bytce. Já, já, Vždy, já Jo, já. jenom tak, jenom tak, A pak to zase zvětší. Ty to máš hodně zvětší, ne tady. Je na hlavu. Na hlavu. Na hlavu. A, dobrý, dobrý tip na, na biznis individuální zrcadla. Dle, dle potřeby. <laughs> je, to potřeba už jeho Ale, ale je to i po, o, v rámci jako individuálních potřeb toho klienta. Jo. Někdo chce sprchač, někdo chce vanu, Ideál obojí za mě, jako jo, když to tam vleze samozřejmě. Já preferuju sprchat, žena bude preferovat vanu, ať už bude vlasům a mytí a děti. prostě děti jedno s druhým, takže ty požadavky jsou. Za mě, když už ten byt kupuju dneska za nexistenský peníz, rekonstrukce taky není nic levného, tak si to chci pokud možno povýšit na vyšší level a z toho typického panelákového bytu udělat nějaký atyp. Velmi často vy, přístavu, přesouváme ne? dispozice, děláme obrovské koupelny s oknem v místnosti, kde je kuchyň a tak dále. A už se přesouváme někde jinde, kdy už uh, můžeme řešit, dejme tomu, i stavební povolení. Jo? Mm -hmm. Protože v momentě, kdy zasahuju do nosných stěn, dělám nějaký prostup mm -hmm. uh, nosnou a tak dále, tak uh, zase, já bych řekl, že to padne pade, když jsou tady kaskadeři, kteří to bombí jako naprosto bez ničeho, ale je to do prvního udání. Nikdy bych to nedělal, protože z toho jako smrdí to pruserem. jako v podstatě v x, v x ohledech. A druhá věc je, ale že bohužel samozřejmě z biznisového hlediska, pokud to dělám na, na prodej, tak je mi jasné, že pokud vyřizuju stavební povolení na úřadě 4, 5, 6 měsíců i klidně, tak na to spousta lidí čekat nechce. Hm. Problém je, že někteří to neřeší vůbec, já se obávám jedné, jedné, situace, co, co nastane jako u jednoho prostupu v baraku, 12 podlažním se asi extra nic nestane. A když těch kaskaderů v čase během 20 let ty byty zrekonstruují všichni a všichni si to udělají, protože soused to má, vidím to, a je to super, je to vzdušné. A udělají to 4-5 v různých patrech, že ten projekt tam samozřejmě taky počítá nějakou únosnost, nějaké stěny, v kterém jsem patří, nějakou statiku a tak dále. A bude tam najednou těch bytů nevím, 10 12 pater a budou pod sebou, co to s těmi domy udělá? Možná nic, nejsem... nejsem... Jako minimálně bych si nechal, i kdybych nečekal na povolení, tak jako udělat statický počet, že to je, jako je safe. No. Aspoň pro mě, protože Přesně. jako měl to jsem nebo ho... Nebo i do 12. patra, no. Už teď ne, to na tebe nespadne. Ať... jako na shůzáce, Jsou ještě. samozřejmě rozdíly, když jsem dole v přízemí a dělám to a jsou rozdíly, když jsem ve na nahoře úplně poslední. Staticky je tam jako rozdíl. Ale je to moje povinnost. U těch prostupů, nos, za jakýkoliv zásah nosné stěny, je prostě povinnost užít do stavebního povolení, čímž se to všechno extrémně zdržuje, pokud jdu legální Cestu. tou cestou, kterou bych měl jít. A pak se bavíme o plánování úplně někde jinde časově, než když nebudu ty zásahy dělat uh, tak razantní. Jo. A samozřejmě dneska už i změnou stavebního zákona a podobně bavíme se o. Různých změn z dispozic a tak dále. Tam je to diskutabilní, co podlehá změně i užívání v podstatě nebo rekolaudací toho bytu, když prostě z udám udělám čtyři kačko a e, různě to prostě přesouvám ty místnosti. Tak e, jako stalo se nám několikrát, že jsme chtěli třeba přesunout kuchyň do, do obyváku, šli jsme prostě legální cestou klasicky a družstvo, ve smyslu dělat družstvo. SVJčka předsedové bývají, to se ne všichni, celkem schovývavý. A ty, ty, ta velká družstva to neradi vidí a prostě nechcou tu, úpravu tu povolit. A zdůvodní to tím, že když na Vánoce bude nade mnou někdo klepat řízky, tak originál byt měl kuchyň tady a já teď budu klepat nad obývákem někomu. Protože jsem přesunul. No, uh, jo, to bych chtěl vě... slyšet jedno, jak je mi tady ne, jako uh, to řekne. jo, to jsou takové, takové věci, které, které zaznívají. To mě si já propíchl, a... protože je komáři, no, prostě. Uh, Když, už, už no, se, ženili, <laughs> se <ženili. laughs> Které je potřeba už taky je to, <laughs> je, to, je to tak a nebav, nebavím, se, nebavím se o tom, že ten projekt nemít. Jako moje zkušenost je taková, že nás pravidelně v jednom vchodě být byť všechno máme a díky bohu, že máme jako podchycené papírově, tak ta rekonstrukce řádově trvá sama o sobě, ty práce třeba dva měsíce. Průměr nějaký. Průměr neby. Kompletka, jo? Kompletka, dejme tomu, jo. A... Ale naplánovaná prostě, ne že hej, pane Franzi, teda bych chtěl dělat kompletku, ale jako plánovací. Ideálně naplánovaná teda teda... od začátku bourání do, do předání jsou to dva, někdy tři měsíce, mm -hmm. podle no, rozsahu a podle náročnosti, jo. Když to, když to všechno sedí a jede. Můžou se stát prostě věci zdržení, povodně nedostatek materiálu, děje se to ty Problém je, že, nebo problém, tak je to už takový kolorit, že jsou tak dva až tři udavači vždycky ve vchodě, kteří, a to vím od paní, když jsem tam nesl tu dokumentaci schválenou zpátky a ten den jsme začínali, tak říká, jo už tři volali. Jo, už automaticky jako ve směsto bývá z řad, Braškové. Z řad těch, té starší generace, která sedí prostě bohužel celé dny doma a jim to samozřejmě ta rekonstrukce zasahuje do života. Vadí jim, diví se, že chce někdo nový byt. Když ta elektřina byla před 30 lety dělána, proč ji děláte znovu? Nebo před 50 lety, nic není. To nemusíte dělat. Ty rady jsme dostali jako nespočet. Pak nejlepší jsou takové ty, nakloněné dlouhé krky přes ty dveře, abych viděl úplně všechno. O, jako, a jsou tam čtyři nad sebou, za sebou a jako mám si urvu, urvu krk. A, tak jako jsme zvědaví. Naposledy jsem měl být, jsme měli být v přízemí. A totální přízrak, kdy, kdy prostě dva duchoci jdou z obchodu a najednou ti stojí za oknem a dívají se do bytu, jak ti jako dělají vpravo, vlevo, stali tam 20 minut, tak já jsem tam přišel a dívám se a říkám, potřebujete něco? Ne, my se díváme. A tak to je jako jsem ještě a... pochopit, že se podívali. Jako, tak jo, protože Esmeralda to... zrovna nejede, víš co, tak to <laughs> jako, <baradově> krachu, <laughs> takže Pažol... pochopíš, že píli. se dívají, jenomže oni tě za 10 vteřin udají. To no. je <laughs> jako jsou to? To jsou v podstatě to je technický dozor. stavební. A je to je pravda. Dobrá babka je v chodě není stavební dozor. Ale je taky, taky jako někdo udal, při konzultace. Já vím, kdo. Takže. Jako... Problém je, problém mm -hmm. je, že nebo když to máš na tak je to v pohodě, protože ta technička jim řekne, já vím, je to ten a ten, ten a ten byd a ten má veškerou dokumentaci. Oni si to v podstatě hlídají a kontrolují. Uh, někdy se nevyhneš tomu a ty přiběhy, ty příběhy se dějí je prostě. Všichni, všichni, si to potřebujeme nějakým způsobem tady jako v Česku obhajit tu svoji osobnost a takže chodí telefonáty jako rozbili jste zrcadlové výtah. Rozbili jste výtah. No, takže jako dopředu samozřejmě ty, ty, zkušenosti člověk nabral v podstatě, kdy na to připravený nebyl. Dneska už si dopředu ještě než udělá první krok do toho vchodu všechno vyfotí že víš, že to neudělal on a ti lidé jenom čekají na tu příležitost. Jasně, když tam tři roku a to jste udělali vy. Takže ukážeš fotku, myslíte? Aha, no tak už couvají, jo, zjistili, že prostě třeba narazili v tomto směru, pak, že jsme jako servali výtah, vyhodili výtah a třeba rekonstruujeme v přízemí. Jo, výtah Ale se jsi nepoužil. Ale že? Tři... Jasně, a pak jsou jako věci typu, kdy máš 6 až 7 pokut na dodávce prostě za jeden den, chodí jeden a ten samý policajt a ty nemáš jak jinak to jako udělat, když stojíš, je to jednosměrka, nic jiného ti nezbývá, buď zablokuješ na celý den dopravu, anebo se postavíš na chodník, aspoň půlko auta nebo na trávu. A je to zábor. A potřebuješ vykyblovat nebo vynést prostě do dodávky suť a jeden a ten samý policajt chodí celý jeden a už tě prosí, jedně co uděláš, ty nemáš co udělat, on ti dá sedm pokud, protože jeden a ten samý dotyčný volá celý den, a on musí tam baví ho to. A někdy třeba volají s tím, že ten pozemek je jejich, že jim těmi koli stojíš prostě na té jejich trávě, a když to není, samozřejmě, se podíváš do katastrofy, to je to městská tráva, takže jejich. je jejich. To, je to, je to je taky ten režim. No a někdy přijdou ty absurdní věci, kdy ti řeknou, my jsme tady před dvěma lety si nechali udělat optický kabel od té a té společnosti. My jsme si ho platili a on je tam dole a on je na žavi, na něm stojíte. Těmi koli té dodavky. On je dělaný tak, a že jak proto to přijedeš možná i jako... kočárkem, už se to láme ta optika. Jo, už je konec a... prostě. Optický. Jako, optický. Už Jsou ty příběhy, byly různé jako i, i soudní, soudní story a podobně. Za mě prostě projekt je zasada, nutnost, bez toho, bez toho, se neuhnu. A já nemluvím o tom, že musím dělat projekt na, na rodinný barak. Jo? Ono to je, je jednoduché. Jako výjde takový projekt? Ba, bavíme se, že v, v, řadově. Je, v řadově. Je, to od 3 do 12 tisíc korun podle rozsahu. Jo? Já jsem si že tak šeďo. – Naprosto. ty by ty děj. Na plus <laughs> Stará škola projektantská, to má předepsané, ví, co má měnit, Kreslí tu dispozici, tu změnu, tím se podle mě nejvíc zdrží. Ty technické zprávy průvodní, které k tomu píšou, ta statika a podobně, už jenom dosazuješ různé změny, ale ty byty se pořád opakují. Ty dispozice zovu dokola, on ví, co kde má. A jako naprostý standard, podle mě cenový u, u normálních běžných projektantů je 5, 6, 7 tisíc. Máš to, je to i pro tebe dobře do budoucna ta projektová dokumentace bude vyžadována nebo je vyžadována, je to super, máš to jako podklad pro, pro zahájení té rekonstrukce a potřebuješ se posunout k výzošce. v ideálním případě, aby si sladil tady tohleto. A za mě je nejideálnější startovat ve chvíli, kdy tady tohleto máš. Máš domluvenou odsouhlašenou cenu. Že díky tomu, co teprve zjistíš dispozičně a vizuálně, tak můžeš něco, něco počítat. Bez toho, ta firma ti podle mě jako nemá jak udělat projekt. Uh, a cenový rozpočet teda Bez toho rozsahu. A že to se ten si může z... 20%, bude to dobré. Jo, jako hele, 20% bych počal minimálně nahoru prostě. To jsou ty přesně ty změny, že na jako hele, mi nám se líbí víc tyhle uchytky do kuchyně, možná tenhle obklad, Ale to už je potom na základě tvoje. ale myslím jako, jako člověk, jako, že pokud mi prostě vím, že mám jako rozpočet rekonstrukce má 400, tak je budu třeba 480 a může se jako, Dívej, já mám vlezu. Pokud uděláš tady tyhle ty kroky, tak to podle mě na začátku hrozně moc eliminuješ. Máš projekt, máš Vizošku už se to dá hodně konkrétněji nacenit. Ty víš ten rozsah, si poté té prohlice, takže víš, co tě zhruba čeká v podlahách, kolik bouráš sutě, kolik natahuješ omitek, co dáváš do perlinky a podobně. Ty metry si spočítáš a proměna jsou za mě ceny metru čtverečních kachly, cenu metru čtverečního podlahy, a spotřebiče kuchyň, tam, tam to může na materiálu hodně jako zaháprovat, a tam tam se to dá. Ale když už vím konkrétně, kuchyň nacením ji do puntíku a já ji v životě nezměním, tu cenu. A, a s, podle mě s cenou těch metrů obkladů nebo podlách, dlažby se dá dobře pracovat, protože tam dáš do rozpočtu průměr, dáš tam sedm stovek za metr. Mm -hmm. No a ten semfer, ten dotyčný náhodou se mu podaří vybrat za pět, tak dvě stovky na metru šetří přelije se to někam jinam, pokud si chce něco připlatit, nebo se mu to v vozovkách jako odečte. No a nebo ví, že má 300 krát, dejme tomu, vybere si za tisícovku místo sedmistovek, tak má 300 krát uh, 50 metrů podlahy navíc. Jednoduše si to spočte a ví, na čem je. A buď chce, objedná se, ideálně s předstihem, anebo, nebo ne. To samé je to u dveří. Jdeš po položkách. Tam se ten položkový Jasné. rozpočet už pak udělá velmi, velmi dobře. Kubo, děkuji, děkuji, moc za tvůj výklad, je vidět, že jsi opravdu kapacita kovány, ve Kovány. A tím pádem... Kovány jako si myslím, Tomáš Kovář. Že jsme bude v poločase, musíme už časový časových důvodů končit, ale myslím si, že jsme v poločase, určitě se dáme pokračování. Na ty investiční byty. To mě dever zajímá. Te to, to co... Tejka, je papánička. to, pro to je jako To náš neujitostní expert. Takže Tomášovi broni... už ty dolárky svítí oči. Přesně tak, A jako landlord. Jak nejlépe prostě tak za moc. Jo, já děkuju, já děkuju, taky. Bylo to fajn pro mě premiérové a určitě pokud budete chtít, tak to můžeme rozvinout do široka. Okay. Díky moc. Super. Díky. Děkujeme.